Milí diváci, dnes vás zveme na křes knihy Řeka života od Oldřišky Kališové. Oldřiško, ahoj. Ahoj. Buď u nás vítána. Na samozřejmě ideální člověk pro křes této knihy je Jan Vojáček. Honzo, ahoj, buď u nás vítán. Ahoj, děkuji Alžbětko za pozvání. Oldřišce za to, že mohu být kmotrem. Tak vybrala jsem si tě, aniž bych předem věděla, jestli pozvání přijmeš. Protože můj záměr už roky před tím, než jsem vydala Řeku života, byl, nebo spíš přání než záměr, aby se propojily klasická a alternativní medicína. Já spíš jedu v tom alternativním proudu, nebo způsobu, jak si pomoct na cestě ke zdraví. A tebe jsem měla za to, že jsi kovaný tou klasickou medicínou. A teď jsme se sešli v nějakém bodě, kdy oba hledáme souvislosti, které vytvořily problém nebo potíž v tom těle člověka. Mm-hmm. Já jako průvodce s nějakým léčivým potenciálem odhaluji příběh duše toho člověka a co vytvořilo dnešní bolest nebo potíž nebo problém, jak ve vztazích, tak organismu toho člověka, i v jiných situacích. Mými častými klienty jsou teď děti a jejich rodiče, díky bohu za to, že je ochotna přijít téměř celá rodina. Ráda bych, aby se víc zapojovali tatínci. A protože vím, že léčení je proces, že jednou terapii proces nekončí a už na lehátku se snažím klientům dělat to, co ty, o světu, tak mi vždycky řekli, to si nezapamatuju, raději to sepište a je škoda, abyste to dávala jenom mně. To jsou takový moudrá. Já říkám, opravdu jsem řekla něco moudrého, no to jenom tak samo nějak přišlo. A bylo by dobré, aby to četlo více lidí. A tak jsem po chvilkách sedla, těch chvílek bylo několik let, a vydala knihu Řeka života a později Moře života. S tím, že Řeka je nyní v aktualizovaném vydání, protože ty původní texty už nesouzní s tím, co žijeme teď, jelikož všichni procházíme resetem, aktualizací souboru v našem vědomí, s těmi původními myšlenkami už nesouzním. Spoustu vzorců jsem si odblokovala, už jenom tím, že pracuji s lidmi a spojujeme se s tím božským zdrojem, dostáváme se do původní formy života, tak tím, jak se té původní formě přibližujeme, tak to sebou nese i to, že ta řeka života toho zdroje čistí naše cesty uvnitř těla. Tak jsme si to všichni zvolili, takže když je někomu špatně, tak byla to vaše volba, že tímto, touto očistou projdete. Ještě takovým podtitulkem té knihy je Cesta od mysli k lásce. To, co nám komplikuje tu cestu vpřed tím proudem té řece života, je ještě myšlení, naše přesvědčení, ale to vlastně ty, Honzo, víš, možná v něčem líp než já, ty jsi kovaný v té osvětě daleko víc. Já spíš u toho léčení, u té cesty těle mlčím, abych slyšela, co k nám hovoří ten vnitřní léčitel a terapeut, protože ten proces neřídím já, ale řídí to ta zdroj. Mm-hmm. Krásný. Mě tam, když jsme si volali, tak mě tam okamžitě zarezonoval vůbec ten název, ta řeka života, to je často symbol, který mě taky hodně provází, že si to tak představuju, že buď jsem v tom pravém proudu, anebo v něm nejsem a zkoumám, jaké to je v něm být, jaké to je v něm nebýt, nebo s ním bojovat a jet proti proudu. Takže to bylo jedno, co ve mně zarezonovalo a pak rozhodně ta cesta od mysli k lásce nebo od mysli k srdci, tak to je velký téma, který mě provází, tak jako taková červená linka na mé cestě. Takže proto i jsem rád přijmul tuto roli kmotra a rád podpořím, aby vlastně tady tento
tento nástroj, protože všechno beru, že je nějaký nástroj, tak aby se dostal k těm, ke kterým se má, aby pomáhal. A já bych navrhla, že bychom teď z knihy něco přečetli, pár zajímavých pasáží. Olinko, ty si určitě vybrala. Společně jsme se s Janem dohodli, že je velmi zajímavé téma. Toho vnitřního, být tím vnitřním, mít toho vnitřního terapeuta, vnitřního léčitele, vnímat ho, dát mu možnost, aby se projevil. A zároveň ty si zmínila tak hezky, což je také časté, že já třeba používám slova, jako ta osvěta, že se často v ní používají slova, tak tam máš také význam slov, jak je důležité, ale každopádně ten vnitřní terapeut, léčitel, to je něco, co se na jednu stranu může zdát, že je spirituální záležitost, a na druhou stranu je to i biologická záležitost, protože my v sobě opravdu máme zakódované ty samoléčebné schopnosti, a tak, jak třeba tady Oldřiška může přečíst ze své knihy, co vlastně to tělo je z tvého pohledu. Tělo vnímám jako velmi inteligentní systém, kterému je dobré častěji naslouchat a jeho projevy brát vážně. Dovolte si dobrodružné výpravy vlastním tělem. Jakmile přivedete pozornost k místu, které vysílalo signály bolesti, předejdete komplikacím nebo nevratným postižením. Je-li pochopeno poselství nemoci či bolesti, stává se, že nemoc zmizí. Vyměň tedy staré zvyky a způsoby života za nové návyky. V novém nastavení si můžeš být jistý nebo jistá, že se záměr hojnosti a zdraví naplní. Během odpočinku je terapeutický a léčivý potenciál v těle nejvyšší. V klidu se dějí hluboké, hojivé i jiné procesy. Léčivá síla je součástí jedné síly božského potenciálu světla, jehož esencí je láska. Aktivace léčivé síly světla probíhá skrze jednotku řídící světlo v místě mozku mezi oběma hemisférami. Co stojí za fyzickým uzdravením a vymizením psychických potíží? Dohoda mezi duší a duchem, čili záměr. Takže i když se něco někdy nezdaří, tak jsem se dozvěděla, že i to je záměr. Protože když by se všechno hned podařilo, tak si asi nikdo nic moc neuvědomí. A to, že takový, čemu bychom mohli věnovat pozornost při tom procesu léčení, je jednotka řídící světlo. Jak jsem se to dozvěděla, tak to bylo v době, kdy jsem onemocnila hodně známým světově proslulým virem, kdy mě hlava bolela tak, že to bylo k nevydržení, tak jsem si říkala, no tak jednou ustoupit musí. A nechala jsem tomu volný průběh. Že, sice s tím klasickou medicínu a to, co nabízí, ale léky proti bolesti neberu. A protože vím, že za tou bolestí je něco, čemu bych mohla věnovat pozornost. A když to teda druhý den nepřestával, tak už jsem teda fakt začala uvažovat, že si ten nějaký lék vezmu. Ale něco mě zastavilo, něco intuice. A nalaď se na jednotku řídící světlo. Vůbec jsem nevěděla, co to je. A ještě mě bylo řečeno, a zapomeň, co všechno o té nemoci víš, a zapomeň o tom, jak by se tělo mělo při té nemoci chovat. Takže jsem musela dát tu informovanou část sebe, čili levou mozkovou hemisféru stranou, aby mi do toho nekecala. A jenom jsem cítila, že se mírně zvětšila pravá, čili ta tvořivá mozková hemisféra, že nejsou v rozumové části šedé kůře mozkové, ale v té bílé, v té původní, která nevychází z nějakých dosud dostupných znalostí a informací, která vychází a spolupracuje se zdrojem. A nechala jsem se opravdu vést tou jednotkou řídící světlo. Tak prvně ustala bolest a pak jsem cítila, jak celým tělem
prochází světlo, které likvidovalo virus. Takže jsem potom pátý den už, neříkám, že v plné síle, ale už jsem normálně vstala, šla jsem na procházku do lesa, která mi udělala dobře. Zjistila jsem, že potřebuju aktivovat ventilaci plic, ne uměle, ale živě. A začala jsem fungovat. Takže sice jsem litovala, že jsem v životě nevystudovala medicínu. Jeden psycholog mi říkal, to je škoda, že jste nevystudovala medicínu. A pak jsem si říkala, no tak já jsem si myslela, že na to nemám, protože mě říkali, že neumím matematiku, že jsou úplně blbá. Tak co bych chtěla od studia? Jsem říkala, no medicínu, jako, tak aspoň tu zdravku. A rodiče, ne, to ne. Tak jsem se stala učitelkou. A teď se mi to hodí. Pedagogika a psychologie. Myslím si, že ten základ pedagogiky a psychologie by měl mít každý člověk, aby pochopil ty procesy uvnitř sebe a věděl, jak může být i sám sobě koučem, vnitřním terapeutem. Co mi ještě pomáhá při potížích, je zpomalit tok myšlenek, protože když myslíme rychleji, než je rytmus země, stávají se úrazy a nehody. Že člověk, když myslí, tak někdy nevidí, neslyší, jo, když je v tom zabředlý, v tom kolotočí myšlenek. A tak jsem přišla na to, že je dobré vyladit rytmus svého srdce na rytmus země. A toto jde fyzicky nebo ve vizualizaci. Uvedla jsem to i do knihy, protože tato kniha je hodně také o praktickém uchopení těch informací. Ono je hezký dozvědět se spoustu informací, ale oni pomáhají tam, kde se uvedou do praxe. Každý si může najít svůj způsob. Takže buď fyzicky nebo ve vizualizaci přilož levé ucho k zemi a dýchej s ní, s tou matkou zemí. A cíť rytmus srdce matky země a vnímej, jaký účinek to má na tvé tělo. Vnímej, jak proudí požehnání matky tvým tělem. Čistí se kanály, jimž proudí životní energie a vyživuje tě. Na závěr poděkuj. Mysl nerozlišuje, jakou formou si cvičení provedl nebo provedla, zda fyzicky nebo mentálně. Obojí je účinné. Krásný. Děkuju za to. Ono právě za mě je fascinující. Ono spousta lidí nazývá ty jiné směry třeba medicíny a lékaři, kteří se zajímají o zdraví jinak jako šarlatáni. A přitom, protože třeba vnímají ty věci takovýmto způsobem, který je za rámec toho klasického medicínského, biologického pojetí zdraví. A přitom vlastně všechno to, co často je, se uvádí, tak se opravdu biologicky dá nějakým způsobem korelovat. To znamená, že opravdu náš mozek má centrum pro řízení vnitřních biorytmů skrze světlo. Ono postupně se děje to, že ta věda, která vlastně utekla té spiritualitě, protože se v jednu chvíli rozdělila věda a náboženství, každý si vzal to své. A tak teď mám pocit, že velké množství vědců vlastně začíná jaksi přicházet zpátky k tomu zdroji. Ti, co si to dovolí. A proto si myslím, že postupně ta medicína se bude přibližovat tady tomuto pojetí. Myslím, já si to přeju, je to můj záměr, se kterým jsem šel i do té své praxe lékaře, přestože jsem věděl, že budu terčem nějakých, řekněme, ostrakizací, šarlatánství a tak dále. Ale myslím si, že to je jenom proto, že ono to má všechno nějaké zpoždění a svůj čas a že se k tomu postupně přibližujeme a je nás čím dál víc, kdo toto pojetí má a tím se, věřím, strhne nějaká lavina, která postupně dovolí i těm
ostatním se projevit, protože často je to o tom, že se bojíme projevit, tak jako máme ty vzorce. Ano. Ty na to nemáš. To si nemůžeš dovolit. Protože co na to tvůj kolega, šéf, partner, rodič, to nezvládneš. Takové ty klasické sabotážní programy, které jsme si zdědili. Takže já moc děkuju a zároveň tam právě moc hezky píšeš o tom, co bych rád co nejvíce viděl v prostoru, a to je, aby obzvláště muži zprezentovali znovu svoji odvahu a srdnatost, protože i za ty poslední roky jsem viděl spíše dokonce ženy, které nesly takový prapor toho, abychom se nebáli říct pravdu, protože pravda se stala dosti třaskavým zbožím, tak bych rád, aby odvahu být majákem, tak jak tady píšeš, aby co nejvíc mužů opět nabralo a tím pádem se trošku zvedl ten prapor té pravdy, protože myslím, že ženy to sami nemohou utáhnout, přestože jsou mnohem intuitivnější a tím pádem moc dobře většina žen ví, jak to vlastně je, tak potřebují z mého pohledu tu podporu toho muže, aby opravdu ta síla té ženy se mohla naplno projevit. Takže já bych s dovolením tady přečetl pasáž Odvaha být majákem, která tak hezky zakončuje tu kapitolku o tom vnitřním terapeutu léčiteli. Odvaha být majákem. Když zaútočí vlna, dovol, ať se odrazí, pozoruj. Když přijde vln několik a narážejí na sebe, máš právo sdělit, co si myslíš a cítíš. Pokud tak děláš, stáváš se majákem, který svítí na cestu ostatním. Jsi jako navigační věž pro ty, kteří se ztratili na cestě. Tvé světlo může pomoci ukázat směr do přístavu těm, kteří hledají. Přístavy jsou domovem, kde vládne klid, mír, láska, přátelství, radost, hojnost, úcta a mnoho dalšího. Takže děkuju za to. Jak krásné a pravdivé. Buďme majákem. Což je jakýsi, z mého pohledu je to a právě tyto různé naše spojování se, to je o to, že vlastně my se dnes tady potkáváme, čili naše nějaké energie se prostupují na základě i nějakého nástroje ve hmotě, který vznikl, nějakých slov na papíře, tak věřím, že nám to pomáhá se právě zpevňovat, protože ten maják sice vypadá, že tam je jako kůl v plotě sám, ale ono to tak není. Prostě my potřebujeme čerpat z té vzájemnosti a z té vzájemné podpory. A ten jeden maják může svítit na ten druhý a ten druhý může vědět, že se prolínají a svítí na cestu zase další. Takže děkuju za dnešní setkání. K těm majákům já vnímám, že spoustu diváků jsou právě ty lodě na cestě, protože fyzické tělo je vlastně taková loď, která pluje životem. A vlastně pro koho bychom svítili, když by tady nebyly ty lodě, že jo? Poskytujeme nějaký jistý způsob navigace, každý jiným způsobem. A co my jen víme, do jakého přístavu mají ty lodě přijet? Oni mají své souřadnice a my jim jenom na to posvítíme, aby věděli, jak se orientovat a kudy. A to kudy jim potom řekne intuice. Tam právě ano, děkuju za to, protože může se to jevit, že si nárokujeme nějakou pravdu, že dělám ze svých názorů nějaké dogma, který musí někdo přebírat, že to je ta pravda, já jí mám tu pravdu a teď ji každý musí po mně si převzít.
že to světlo je neutrální. To je jenom nějaká informace, která v tom prostoru je a která s každým bude rezonovat jinak a každý si z ní může vzít cokoliv chce. Když tady svítí na ten stůl, tak já díky tomu, že je zde světlo a vidím, co na tom stole je, tak já mohu si vybrat, co tady budu nyní dělat, jestli budu křtít knihu a na základě toho světla se dokonce možná trefím do mísy. Že to světlo nehovoří, co tady v této místnosti je pro mě pravda nebo ne. Zde pouze je světlo, ve kterém a díky němuž já se mohu zde v tomto prostoru orientovat a rozhodovat se, co v tom prostoru budu na základě toho tvořit. To světlo mi neříká, co mám dělat. To světlo mi pouze pomáhá se orientovat a rozhodovat se už podle zase nějakého přesvědčení, naladění. Co by to teda v tomto prostoru mohlo zrovna být, aby to bylo k něčemu? Tak pojďme teda teď uchopit tu knihu a pojďme ji pokřtít. Ano, takže já mám uchopit obě knihy, protože ještě možná si neřekla, že na to navazuje ta kniha Moře života. Chceš ještě něco říct si krátce o ní, než to pokřtíme? Řeka života, tam je hodně praktických cvičení, více vysvětluje pomocí příběhů, které jsou zde uvedeny a pomocí inspirativních myšlenek, které mnou prochází velmi často, jak při práci s klienty, tak i v běžném životě. Ono to vlastně vzniká tak, že když nevím, jak si poradit s tíživou situací klienta nebo sebe, tak se z toho takzvaně vypíšu a on z toho najednou vznikne nějaký léčivý text, při kterém se sama uvědomuji, anebo mě napadne třeba něco pro toho klienta. No, když jim říkám, co ti chtěla ta situace v životě sdělit a proč si učinil takovou volbu, že si na tom teď tak, jak jsi. Jo? Jinými slovy, co vytvořila ta bolest, co vytvořilo tu bolest nebo potíž. A z řeky do moře, tam už není třeba vysvětlovat. Myslím si, že ta kniha Moře života je pro více pokročilé, pro spirituálně vyspělejší bytosti. Ty už nepotřebují vysvětlovat, ty jen uchopí tu inspiraci, tu inspirativní myšlenku a tomu obsahu se otevřou sami. A ta druhá kniha vznikla v Alpách, v čisté přírodě, asi ve 2000 metrech, takže tam už to byl opravdu jen channeling od portálu Matky Země a univerzálního vědomí Země. K tomu channelingu bych ještě, jestli můžu, chtěla něco říct. Protože byly spory mezi lidmi v tématu mám to ze zdroje, tak to tak bude. Už jsem na tohle opatrná, protože dobře, ale všichni jsme součástí jednoho zdroje, tak bych se asi zeptala, z které úrovně zdroje to má nebo přebírá ty informace. A někteří klienti si mysleli, Oldřiško, řekni nám to, ty to víš líp. Tak to si říkám, no toto ne. Říkám, vnímejte, co sděluje vaše srdce, jak to s vámi rezonuje. A vím, že i na cestách byl jeden přednášející muž, který hodně často opakoval, mám to ze zdroje. Mě to teda hodně rušilo, protože jsem nesouzněla s těmi informacemi. A tak jsem se ptala, proč s těmi informacemi nesouzním. A dozvěděla jsem se, že existují různé úrovně ducha, do kterých se dostaneme podle své spirituální vyspělosti a dovednosti. Ono může mít člověk nastudovaný tisíce knih, tisíce videí, ale pokud to nepraktikuje ve všedním životě, tak kde je ta spirituální dovednost? A ty vyšší bytosti, když s nimi komunikujeme, tak neříkají, to jsi udělal špatně, to jsi udělal dobře, takhle to tam nefunguje. Oni se podívají, co máme tady. Jak moc jsme se přiblížili nebo vzdálili lásce, asi tak jako to vědomí je asi jako moře života, příliv a odliv. A co jsme během toho si uvědomili, jakého poznání jsme nabyli, to znamená, v jaké vibrace jsme do toho svého
potenciálu přijali a na jaké vibraci převážně žijeme. A když to s tebou nerezonovalo, tak to znamená, že to bylo z jiné úrovně? Bylo to ano. Také ze zdroje? Ano. Ale na jiné úrovni? Přesně tak. To znamená proto, jo. Ne, že by to třeba nebyla pravda, ano. Ale pro tebe to by to nedávalo smysl na tvé nějaké úrovni jo. Aktuálního poznání, přesně bytí, tak. Nějakých duchovních teda dovedností. Takže tak to proto se to někdy nepotkává, nebo to mm-hmm. třeba s náma nerozonuje, mm-hmm. protože je to z jiné úrovně porozumění nebo nastavení. Sice také ze zdroje, nebo je to tak, že... Hele, to si teďka řekl úplně úžasně, řekl jsi to je z jiné úrovně nastavení. Protože my totiž z toho zdroje, z té úrovně ducha, kam se jsme schopni dostat tímto, přijmeme nějakou energii, která nese informační materiál. Jo, energie nosič. Mm-hmm. A tam jsou informace, tak jak je to v DNA. Mm-hmm. A ty to přijmeš a teď to, jak to interpretuješ do hmoty, buď slovem, mm-hmm. nebo psanou formou, nebo jinak, třeba do obrazu, nebo do hudby, tak to už odpovídá tvému nastavení. Mm-hmm. Takže on mohl třeba přijmout tu stejnou energii jako já, mm-hmm. ale interpretoval ji způsobem, mm-hmm. který už pro mě je třeba překonaný, anebo mu nerozumím. Takže když tu druhou knihu někteří lidé vzali do rukou a podívali, to není pro mě. A já jsem si říkala, a co, čemu tam nerozumíte? No to už je pro mě moc daleko. Jo, to, že to uchopili lidé, kteří ještě k tomu nedospěli, ale co já vím, jestli k tomu mají dospět. No prostě to nebylo pro ně. Takže si myslím, že ta řeka života bude pro více úrovní, aspoň tak je i koncipovaná, že srdce máme jedno, zdroj máme jeden a někteří říkáš, někde se to potká. Jo, v některé kapitole budeme takhle a v některé ale můžeme takhle. Ale důležitý je, ne, co se ani uděje mezi mnou a tím čtenářem, ale co to způsobí v něm a následně v jeho životě. Mm-hmm. Takže přeju všem čtenářem příjemnou změnu, ať je to opravdu nasměruje do toho nebe v srdci od mysli k lásce. Já také a podpoříme to vodou, která nasála velké množství tady příjemné energie a radosti a smíchu a humoru, který jsme tady společně zažívali. Rád pokřtím tyto nádherné knihy, které v sobě nesou energii, informaci, která může mnohým lidem pomoci na jejich cestě ke zdraví a lásce. Takže ať se stane kniha majákem pro mnoho čtenářů. Tak a pomůže v jejich životě. Hodně štěstí. Staníš se. Tak. Tak Honzo, věřím, že jsme opravdu divákům, ale i sobě otevřeli tu cestu nebi v našich srdcích a tomu světlu, či už jsme posvítili na cestu. Děkuju, že jsi to pozvání přijal a děkuju za tu nádhernou interakci, kterou jsme společně vytvořili. A zároveň děkuju celému týmu Cesty k sobě za ten úžasný prostor, který jste tady pro tuto událost přes knihy Řeka života a Moře života vytvořili. Věřím, že se to dostane k divákům, kteří touží po dalším novém poznání a jak uchopit tyto informace do svého života, aby bylo dobře jim, jejich rodinám a mohlo se v celé společnosti něco pohnout vpřed. Děkuju. Taky děkujeme, bylo to úžasný. Taky děkuji.